Dámy a pánové, hezký podvečer. Vítám vás tady v sále Dusíkova divadla na předvolebním setkání zástupců stran a hnutí, které kandidují v komunálních volbách tady v Kolíně. Vítám samozřejmě nejenom vás všechny, kteří jste... Pardon, Čáslavy, omlouvám se. Vítám samozřejmě nejenom vás, kteří jste přišli sem do sálu divadla, ale vítám také všechny ty, kteří si nás naladili na živém livestreamu nebo si pustili také záznam dnešní debaty. 23. a 24. září, tak to je termín, ve kterém si voliči tady v Čáslavi vyberou nové složení zastupitelstva, potažmo také třeba i nové vedení radnice. Někteří z vás, z voličů, už mají jasno o tom, koho budou volit, někteří třeba právě teď přemýšlí, koukají do svých volebních lístků a vybírají toho svého kandidáta. Tak právě pro vás, dámy a pánové, je určena ta dnešní předvolební debata, to dnešní předvolební setkání. Letos do komunálních voleb tady v Čáslavi kandiduje celkem 9 subjektů. Všech 9 subjektů bylo osloveno pořadateli této diskuze. Odpovědi přišly, ale jak sami vidíte, tak všichni nedorazili sem k nám do sálu. Každopádně jsem rád, že všechny ty odvážné, kteří našli chuť, sílu a odvahu a přišli sem do sálu, tak jsem rád, že je mohu přivítat. S číslem 1 kandiduje pro úplnost hnutí ANO 2011, ale jak sami vidíte, tak zástupci tohoto hnutí sem do sálu nedorazili. Číslo 2 si do letošních komunálních voleb vylosovalo Sdružení Šance pro rodinu. Pozvání přijali dámy Michaela Mandáková a Jana Přibylová. Dobrý den. S trojkou by měla přijít Česká pirátská strana, jak sami vidíte, tak ta tu není. Číslo 4 v letošních volbách reprezentuje Sdružení Čáslav sobě. Přišel pan Tomáš Ouředník. Dobrý den. Pod číslem 5 kandiduje Občanská demokratická strana. Vítám proto paní Anu Krůpovou a Miroslava Richtra. Hezký dobrý den. 6 má Sdružení Čáslav pro všechny. Přišel lídr kandidátky Vlastislav Málek a pan Martin Horský. Dobrý den. S číslem 7 kandiduje Komunistická strana Čech a Moravy. Do debaty nikdo nepřišel. 8 patří Sdružení ČSSD a nezávislí. Také bych je rád přivítal. Nepřišli. A konečně 9. Tu má Sdružení Naše Čáslav, kterou reprezentují dámy Blanka Čejková a Barbora Palánová. Hezký dobrý den. Dovolte mi, abych také představil sebe, jak už jste se asi všimli, jsem z Kolína, jak jsem se tak trošku odboural na začátku. Každopádně s Čáslaví nemám nic společného, nebydlím v Čáslavi, tudíž tady nevolím. Jediné mé vazby na tento region jsou zhruba takové, že před 110 lety se v nedalekých Tupadlech narodil můj děda a díky tomu asi určitě nebudu nikomu tady nadržovat a pomáhat. Ještě než začneme probírat jednotlivá témata té dnešní debaty, tak si pojďme nastavit pravidla. Účastníci té dnešní debaty ta pravidla dostali zhruba před 10 až 14 dny do svých e-mailových schránek, takže je znají. Nicméně pro diváky prozradím, že na jednotlivé odpovědi budou mít maximální čas v délce 1 minuty, i když vzhledem k tomu, že jsme se tu sešli v menším počtu, tak tento čas asi dodržovat určitě nebudeme. Budu rád, když dokončíte svou myšlenku, nebudu vám do toho nijak výrazně vstupovat, a budu ale na druhou stranu rád, pokud budete struční. Systém odpovídání bude náhodný, tak aby se nikdo nemohl stěžovat, že buď začínal nebo končil. Na úvod, ještě než otevřeme ta nejzásadnější témata, které se týkají právě města Čáslavy, tak jsem si pro vás připravil takzvané zahřívací otázky. Jejich úkolem a cílem není vás nijak zdiskreditovat, ponížit nebo nachytat, ale troufám si tvrdit, že adept do vedení města by odpovědi na tyto jednoduché otázky měl znát. Já je tu mám připravené, je na vás, abyste si vylosovali, takže já vás teď obejdu, abyste si vylosovali tyto otázky a pak budeme odpovídat. Takže losování máme za sebou, poprosím tedy, aby odpovědělo Sdružení Šance pro rodinu. Vždycky, když budete chtít odpovídat, tak prosím, aby se ta z vás nebo ten z vás, který bude odpovídat, přihlásil. Děkuji. Prosím přečíst otázku a odpovědět. Děkuji.
Má město strategický plán? Pokud ano, dokdy je schválen? Jste mě trochu nachytali. Město má nový strategický plán a pokud se nemýlím, tak by měl být do roku 2028. Jste blízko. Strategický plán města Čáslavy do roku 2030 byl přijat na zasedání zastupitelstva 20. června roku 2022, ale jste blízko. Prosím další, Čáslav sobě. Kolik bytů má město ve svém vlastnictví a víte, kolik je částka v rozpočtu na údržbu těchto bytů? Tak, zajímavá otázka je určitě, já jsem nedávno se na zastupitelstvu na tuto otázku ptal, vedení města, které mi nebylo schopno odpovědět. A přiznám se, že je to určitě ten počet bytů bude v řádech desítek, možná stovek, ale nevím to prostě. A částka tím pádem může být v desítkách milionů. Myslím si, že ten bytový fond města aktuálně určitě není nikterak vysoký a je potřeba ho posílit, protože ty snahy, které tady byly, tak neodpovídaly realitě. Podle informací, které jsem si vyžádal na radnice, je to 274 bytů a ta částka je více jak 6 milionů korun za 3 roky. Děkuji. Prosím Občanskou demokratickou stranu. Kolik zaplatí řidiči za hodinu parkování ve všední den na náměstí Jana Žižky? Já mám zaplacené parkování na celý rok, ale domnívám se, že to je 10 korun za hodinu. Je to 5 korun za hodinu stání v čase od 9 do 15 hodin. Tak, prosím, Čáslav pro všechny. Tak moje maturitní otázka, měl jsem trochu šťastnou ruku, kolik obyvatel má město Čáslav, tak 10 350, pokud mám teda přesné informace. Máte přesné informace, 10 350. Prosím, Sdružení Naše Čáslav. Takovou asi nejtěžší otázku pro nás novicky, s jakými částkami disponuje základní a upravený rozpočet města pro letošní rok 2022. Budete vidět, kolik přibližně na straně příjmu a na straně výdajů. Takže přiznám se, teda chci říct, že žádné instrukce ohledně otázek nebo témat jsme nedostali do mailu. Já určitě ne. Posílal jsem... Určitě na všechny adresy, které jsem dostal. Na moje určitě ne, protože to já bych se z toho hned chytla. Ale přijdu k té odpovědi, přiznám se, že přesné částky neznám, ale doufám, že příjmy výdaje budou tak nějak v souladu s městským rozpočtem, ale určitě, když budu mít jiné podmínky a budu mít dohled nebo přístup k jiným informacím, tak určitě tyto informace si budou velice zjišťovat. Každopádně ty otázky, které tady zazněly, tyhle ty zahřívací otázky, ano, určitě nebyly v e-mailu, který jsem posílal. Takže nikdo tyto otázky neznal. Každopádně ten rozpočet základní na straně příjmu je 266 milionů 459 tisíc, na straně výdajů 263 milionů 199 tisíc. Tak tolik tedy zahřívací otázky, já si myslím, že jste je i přesto zvládli. Pojďme ovšem začít řešit jednotlivá a zásadní témata, která se týkají právě města Čáslavy. Prvním, a určitě mi dámy a pánové dáte za pravdu, že i zásadním tématem je Čáslavská nemocnice. Tahle otázka je, dá se říct, tématem číslo jedna letošních komunálních voleb. Nejenom letošních komunálních voleb, ale pokud se podíváme na záznamy jednotlivých jednání městského zastupitelstva, tak právě nemocnice v Čáslavě je skutečně hybatelem těchto jednání. Všichni víme, v jakém stavu nemocnice je a s jakými problémy se potýká. Připomeňme nedostatek lékařů a s tím související další problémy. Za zmínku také určitě stojí anketa Kutnohorského deníku, který se nedávno ptal svých čtenářů, jak se má radnice v Čáslavi postavit k městské nemocnici. 47% všech účastníků této ankety se shodlo na tom, že město by mělo podporovat nemocnici ještě více, protože je pro město užitečná. 46% všech účastníků by chtělo prověřit hospodaření a udržitelnost nemocnice a teprve pak rozhodnout o jejím osudu.
5% by zvážilo privatizaci v dojezdové vzdálenosti, je totiž dost jiných nemocnic, a 2% účastníků této ankety by nechalo vše při starém, protože nemocnice funguje dobře. Pokud si pustíme záznam o něch zmiňovaných zastupitelstev, tak je více než jasné, že nemocnice asi úplně dobře nefunguje. Ostatně o tom se teďka přesvědčíme podle vašich názorů. Voliče by tedy určitě zajímalo, jak tento problém chcete v tom následujícím volebním čtyřletém období konkrétně, zdůrazňuji konkrétně, řešit. V tuto chvíli by prostor dostala Česká pirátská strana, ta tu není, takže prosím Šanci pro rodinu. Můžete. Tak zase je to na mě. Ale asi správně. Já musím říci, že tu nemocnici řeším 4 roky a že si myslím, že ten postup není špatný. To, co je hlavním cílem a co by mělo zůstat, je 5oborová nemocnice, to znamená 4 akutní oddělení a plus oddělení následné péče. To by pro mě, nebo je pro mě prioritou. Ta akutní péče, totiž Čáslavská nemocnice, není izolovaná nemocnice jako taková, ale je součást zdravotnictví Středočeského kraje a je v síti akutních nemocnic. Vzhledem k tomu, že je na pomezí krajů, tak vlastně je důležitá pro, nejenom pro občany Středočeského kraje v tomto regionu, ale i pro občany kraje, části kraje Vysočina a části Pardubického kraje. A řeknu-li to trošičku populárně, tak to, co každý občan v Čáslavě a okolí potřebuje, je, pokud si zlomí nohu, aby byl ošetřen, pokud si něco roztrhne, aby měl zašitou ránu, pokud má infarkt, aby mu byla poskytnuta základní akutní péče a případně přeložen teda na pracoviště vyššího typu. Takže proto si myslím, že ta důležitost té nemocnice v tom regionu pro občany a okolí je nezbytná. Jakým způsobem to řešit? Samozřejmě prostě to, co, o čem se nejvíc hovoří, je nedostatek lékařů, kvalifikovaných a zdravotních sester. Samozřejmě opakovaně jsme byli napadáni opozicí, že je to náš lokální problém, ale opravdu to náš lokální problém není. Ty lékaře se snažíme schánět a nabízet jim, samozřejmě není to jenom o tom, že lékaři přijdou na lusknutí prstu. Je to samozřejmě i o tom jim něco nabídnout, a to, ať je to dostupné bydlení, ať je to infrastruktura, v podstatě školka pro jejich děti, školy pro jejich děti. Musíme je nalákat, protože samozřejmě nejsme jediní, kteří vlastně ty kvalifikované lékaře potřebují. A taky jde o to, aby se jim v té nemocnici dobře pracovalo. Asi jsem překročila minutu, takže... Nechám vás dopovídat, klidně povídejte. Můžu dál. Já osobně si myslím, že to, co je největším problémem, je, a my jsme se o to na začátku vlastně našeho období snažili výběrem ředitele nebo manažera. Myslím si, že do řízení vlastně takovéto organizace, která má více než 300 zaměstnanců v současné době, tak řízení organizace vyžaduje manažerský přístup a neměla by do toho vstupovat politika. Jako je to mojí snahou, musím sama za sebe přiznat, že se mi to za 4 roky nepodařilo, aby ta politika do toho nevstupovala, ale to... já byť sama jsem lékař, tak v podstatě jako lékař to vidím takto. To znamená, že v případě vašeho volebního úspěchu byste se zaměřili na změnu managementu nemocnice? Na lepší řízení nemocnice, organizace jiným manažerským způsobem, který bych řekla, že byl trošičku nastíněn jako při bývalém vedení. Děkuji. V tuto chvíli by mělo prostor hnutí ANO 2011. Zeptám se, jak by problém řešilo hnutí Čásla v sobě. Dobrý den, ještě jednou Tomáš Houřeník. Pro nás je Městská nemocnice Čáslav priorita číslo 1, jak je z volebních letáků i z plakátů na veřejných prostranstvích jasné, což ostatní uskupení, které kandidují a konkurují nám, tak úplně tak neprezentují. Pro nás existence nemocnice jako takové, to je půlka
půlka stolu celého města, pokud nemocnice bude mít ekonomické problémy a pokud nebude fungovat v plnohodnotné kvalitě a dostupnosti, tak ekonomika města, občané z jiných regionů nebo z oblastí okolo sem nebudou jezdit. Obchodníci budou mít méně zakázek tím pádem. Ta nemocnice je klíčová pro celý region a zaměřil bych se především na podporu porodnice, daleko lepší podporu porodnice, protože je to jediná porodnice na Kutnohorsku a tento skvost, když to řeknu nadsázkou, je potřeba opečovávat daleko více, než dílo dosavadní vedení. Nesouhlasím vůbec s tím, že by se podařilo vůbec nějakým způsobem stabilizovat nemocnici. Ta komunikace katastrofální, která byla předváděná. Popisujete stávající stav. Pojďme se zaměřit na čtyřleté volební období. Co vy konkrétně... Pokud uspějeme ve volbách, ano. Tak tento problém se bude řešit úplně jako prioritně. Jak? A souvisí to s tím, jak se sestaví koalice a budeme chtít přistupovat k tomu velice seriózně. Budeme chtít zapojit všechny strany, které se dostanou do zastupitelstva. Rozumím. To je základ. Já vám rozumím, ale pojďme se bavit... Budeme chtít využívat i zkušenosti pana ředitele Nováka například. Budeme chtít využívat zkušenosti všech lidí, kteří tam pracovali. Budeme se snažit přes odbor je dostat zpátky. A základ je sklidnění situace ve městě. Například veřejná prezentace nových zájemců. Myslím si, že by bylo vhodné udělat nový konkurs minimálně. I paní ředitelka aktuálně by tam mohla se účastnit, samozřejmě, pokud by měla zájem, který by byl pro veřejnost, aby tam každý ten zájemce o tu pozici mohl veřejně občanům vysvětlit tu koncepci, abychom vtahli do toho problému více občany, protože mám pocit, že se to vedení města bez těch občanů prostě v některých situacích obchází. Odbor je zapojit daleko více, protože ta situace, která tam byla, se ke mně dostávaly informace, že vedení města... nebudu jmenovat, ale určitě víme, místo starosta, neměli úplně dobré korektní vztahy s managementem, respektive se zástupci odborů. Dobře, já vás dovolením přeruším. Všichni vstupují do voleb s tím, že by chtěli zvítězit, samozřejmě. To znamená, já jsem se chtěl zeptat na to, pokud vy byste vyhráli v úvozovkách na celé čáře, tak by mě zajímalo, co vy byste konkrétně prosadili, co se týká kauzy Čáslavské nemocnice. To znamená výměnu managementu taky, jak jsem tedy pochopil. Určitě je potřeba zvážit, teda zlepšit komunikaci, využít odbornější vztahu a komunikace, který by měl pomáhat v lepší prezentaci porodnice. To je například to, že porodnice by se měla prodávat fotografiemi rodiček, měla by se, já mám projekt Máme rádi Čáslav, tak něco na tom podobném principu, zapojit tu ochotu občanů, kteří tady, rodiči, které tady rodí a samozřejmě ten region trošku oživit tím pozitivním vztahem k porodnici, protože nemocnice pro každého z nás, pro každého pacienta není úplně příjemné prostředí. Dobře. Já bych ještě doplnil ten odbornější vztahu, zapojit do toho více veřejnosti, hledat kompromisy napříč všema stranama, protože si myslím, takové to oranžové střílení zprava zleva, to není základ. Takže stabilizovat, sklidnit situaci, stabilizovat vedení, zlepšit Dobře. Komunikaci porodnice a pak postupem času získávat zaměstnance. Děkuju. A také ještě by to chtělo... Už jste přesáhl čas. Pojďme dát také prostor dalším. Na řadu by právě teď přišla Komunistická strana Čech a Moravy. Nicméně prosím, Čáslav pro všechny. Tak pokud jde o nemocnici, já jsem... použil takový bonmot, že Čáslavská nemocnice je pacient, který prošel klinickou smrtí a vyžaduje intenzivní péči. Ta intenzivní péče spočívá podle mě ve třech oblastech. Jednak je to zejména v oblasti personální, to znamená, dneska víme, že po masivním odchodu některých lékařů bylo velmi těžké ten stav lékařů doplnit a podařilo se to pouze částečně a musíme v tom pokračovat. To znamená, to, co by se mělo dál dít, je mít snahu o získání dalších lékařů, kteří by měli přicházet do nemocnice na základě toho, že je město tady vítá, že dává
perspektivu, že nemocnice je zájem a je to priorita města, to znamená, nemusí mít obavy, že nemocnice je nějak určená k privatizaci nebo k něčemu, to znamená, to je to pozitivní vidění nemocnice a jejich budoucnosti, získat lékaře a samozřejmě saturovat ji finančně. Je naivní se domnívat, že nemocnice tohoto typu bude existovat bez jakékoliv provozní dotace. A samozřejmě musíme vytvářet i ty podmínky, abychom nezatajovali problémy, ale abychom nešířili nepravdivé informace o tom, že ta nemocnice nefunguje, že se bude zavírat a tak dále, protože to zase vede k tomu, že veřejnost nemá zájem. To znamená budovat důvěru v nemocnici, vytvářet podmínky pro to, aby sem lékaři mohli přijít a finančně podporovat, s čímž, a budu končit, souvisí samozřejmě i systém nejen provozních nebo prostředků, které jdou z nemocnice, ale i z radnice, ale i jde o to, aby město spolupracovalo s nemocnicí, a to se děje, na zajišťování dotačních prostředků, na zajištění dostatečně kvalitního přístrojového vybavení. Opět mi nahráváte na otázku, pojďme se přesunout v čase. Za 14 dní budou výsledky voleb známy. V případě, že vyhrajete, jak tedy konkrétně? To znamená, že navýšíte rozpočet ze strany města pro nemocnici, abyste přilákali lékaře, aby nemocnice byla lépe vybavená? Nemusíme navyšovat dotační prostředky. Máme zpracovaný plán pro financí pro letošní rok. Máme samozřejmě jasné představy o tom, kolik bude potřeba pro nemocnici v příštím roce. A město je připraveno tyto finanční prostředky použít. Má je díky jiným aktivitám, dobrému hospodaření. To znamená, toto máme. Nemusíme navyšovat, musíme dát to, co aktuálně je potřeba. A myslíte, že to bude stačit k tomu přilákat nebo v uvozovkách přetáhnout lékaře do Čáslavy? Nemůžeme tady dělat nějaké závody v tom smyslu, že budeme nabízet lékařům výrazně vyšší prostředky finanční mzdy, než mají v jiných nemocnicích, anebo které dostávají v rámci jiných nabídek. Ale musíme samozřejmě nabídnout prostředí, které i po té finanční stránce je srovnatelné. A to jsme připraveni. Děkuji. Prosím, Sdružení Naše Čáslav. Pane moderátore, tak samozřejmě pro naše uskupení, naše Čáslav, je nemocnice největší prioritou. Největším problémem této nemocnice je komunikace, mezilidské vztahy, politikaření a osobní vztahy, osobní spory. Také samozřejmě vedení nemocnice vrcholné, to znamená od ředitele nemocnice dolej. Na otázku, pokud nám Čáslaváci dají důvěru a uspějeme ve volbách, chceme samozřejmě udržet nemocnice v plném provozu. Máme jak krátkodobé řešení, tak dlouhodobé řešení. Krátkodobé řešení, to si myslím, že tady s tím budou asi souhlasit všichni. Personál, sestry, udržet si lékaře, personál, sestry, lékaře, finančními benefity, městskými byty. Máme i na tuto otázku, bytovou otázku máme potom samozřejmě řešení. Zajištění zaměstnancům celé nemocnice, jeslí, školky, družiny pod podmínkou, že budou pracovat pro Čáslavskou nemocnici. Dlouhodobé řešení, to už uspělo v minulosti. Zažila jsem to. Takže oslovit studenty medicíny, podílet se buď to na dotování studií nebo ubytování s podmínkou smlouvy například 10 let pro práci v Čáslavské nemocnici. My budeme o ně pečovat, oni pro nás budou pracovat. Myslíte, že to je reálné, aby se někdo na 10 let upsal v uvozovkách? No určitě, protože když každý nemá na ty studia,
když chce někdo, nemůžou se tam dostat všichni. Jsou šikovní lidé, kteří prostě chtějí, potřebují ty dotační programy nějakým, jim pomůžeme třeba s bydlením. Prostě si je budeme tam připravovat na naši práci, oni vlastně pomohou. My pomůžeme jim, oni pomůžou nám. A když potom budou chtít odejít, samozřejmě, že si doplatí do těch 10 let. Bylo to tak dříve, vyučili jste se někde, museli jste tam 3 roky prostě pracovat, odvízt to zpátky, něco za něco. To znamená, že pro vás je tedy prioritou stabilizovat ten stav lékaře? Určitě, stabilizovat, udržet nemocnici v plném provozu. Je to srdcová záležitost. Jsou tady lidi nemocní, starší, maminky. Nikdo nechce dojíždět například do Čáslavy. Do té nemocnice už se tolik investovalo. Máme takový super vybavení. Nemá to každá nemocnice. Samozřejmě každá městská, no krajská nemocnice jsou v mínusu finančně. Ale my to tady musíme udržet. Děkuju. Prosím Občanskou demokratickou stranu. Tak nejdřív problémy. Vidím hlavní 2 problémy, a to už tady bylo řečeno několikrát, je to nedostatek zdravotnického personálu a druhý závažný problém, který vidím, je zneužívání nemocnice k politických soubojích. A teď k tomu. Nedostatek zdravotnického personálu podle mě netrápí Čáslav, nebo nejen Čáslav, netrápí dokonce ani Česko, nejen, ale trápí celou Evropu. A můžeme všichni, když navštívíme nějakou nemocnici, vidět výsledek, já tomu říkám východozápadní a jihoseverní migrace zdravotnického personálu kontinentem. Každý se s tím určitě setkal. Čili řešení není v Čáslavi, nebo není jen v Čáslavi, ale je vlastně mnohem jako na větším horizontu. Zneužívání nemocnice k politickým souboři. Podle mě stávající opozice jako zneužívá problémy v nemocnici, které jsou z toho plynoucí, z toho prvního bodu, jako beranidlo k prolomení městských hradeb. Jako, a jestliže zdravotnického personálu je málo, tak celá rozhodně se nepohrne do města, kde okolo nemocnice probíhají politické šarvátky. A teď jak řešit? Podle mě všichni mají nějaké proklamace, všichni slibují, co pro nemocnici udělají, ale ve skutečnosti jsou to jenom jako prázdné fráze, protože tady jedině pomůže mravenčí trpělivá a každodenní práce při schánění zdravotnického personálu. Co se týče třeba jako řízení nemocnice, podle mě jasná kritéria pro vedení nemocnice a na jejich plnění vázat finanční benefity. Jasný. A pak podle mě je to důležité ještě opakuju, nezneužívat nemocnici v politických soubojích. Děkuji Občanské demokratické straně. Na řadu by teď přišla strana ČSSD a nezávislí, ta tu není, takže půjdeme k dalšímu tématu. Dalším neméně závažným tématem je Čáslavská skládka. Vy všichni, kteří sledujete tuto kauzu, tak víte o neodvedených poplatcích ze strany společnosti, která tuto skládku provozuje. Mě by zajímalo, jak budete v této kauze postupovat. Co město bude v případě vašeho volebního úspěchu další 4 roky dělat? A ptám se hnutí Čáslav v sobě. Tak tento problém je velice komplikovaný. Musím se přiznat, že jsem byl ten, který nafotil tehdy fotografie vozů, které jezdily na skládku z ostravských kalů. A to pak teprve začala ta mediální smršť a téma skládky se dostalo do zastupitelské, řeknu, demokracie, protože to ovlivnilo volby. Takže to téma je mi velmi blízké, ekologicky jsem zaměřený a myslím si, že pokud to přinese městu do rozpočtu peníze, tak je potřeba určitě pokračovat v řešení, vyjednávání, možná ten způsob komunikace zlepšit opět, protože ono... Zlepšit komunikaci se společností, která provozuje skládku, tak nebo... Ono je to PR ze všech stran je to takové, pro nás osobně, pro Čáslav sobě, je lepší odpad, který nevznikne. To znamená, odpad, který nevznikne, tím pádem nenastává problém ho skládkovat. Já vím, že to zní jakoby maloměšťácky. Já vám rozumím, ale předpokládám, že na tu skládku se nevozí pouze odpad z Čáslavy. Právě a v rámci integrovaných opatření na území města může odbor životního prostředí, může mít nějaký vliv na to,
Jaký poměr odpadu, nebezpečného nebo jiného, se na skládku do Čáslavy vozí? Na to jsou možnosti vymáhání ve spolupráci se Středočeským krajem i s odborem životního prostředí. To znamená, tady se být do prsou, že máme víc peněz za skládkování, ale ve své podstatě ty peníze jsou trošku krvavé, protože tam jsou tam ekologické zátěže. Vím, že tady ta skládka je prostě historicky dána, takže je potřeba s tím pracovat. Ale my už teď je potřeba přemýšlet, co se bude dělat dál, až ta skládka skončí. Protože ten problém je tak obrovský pro všechny města v regionu, že to řešení skládky jako takové, nebo skládkování, to jsou takové drobnosti. Řeknete si kovová lahev, nebo prostě obaly, které se na městských slavnostech nebo kdekoliv jinde vytváří. Já vám rozumím, pojďme se vrátit do té. Já jsem potvrdil, že samozřejmě by jsem chtěl vyjednávat o nějaké spolupráci, respektive ne spolupráci, spíš vyjednáváním dalším. To znamená, vaším hlavním cílem nebo prioritou by bylo snažit se o to, aby se snížilo množství odpadu, který se ukládá na a tlačit na to, aby to skládkování bylo především pro občany Čáslavy, protože ono my tady jsme popelnicí celého regionu a tam leží miliardy korun. Ty peníze za ty 3 roky, co tam teda jako teď se avizují, tak to je zrnka v písku, protože za těch 20 let nebo 15 let toho provozu tam leží několik desítek miliard. Jsou tady zástupci stran, kteří u toho nějakým způsobem byli. A ten vliv na to zřizování ty skládky nebyl šťastný. Ale musíme s tím bojovat a samozřejmě využívat. Tak ta skládka tu je, to znamená, teď by mě zajímalo, co tedy sní v těch dalších následních. No určitě se snažit neslevovat z těch nároků a požadavků, ale zase racionálně, ne na úkor správy města, protože pokud nám utíká aktivita na jiných oblastech, jako je nemocnice, tak to nelze asanovat do nekonečna. Dobře, děkuju. Prosím, Šanci pro rodinu. Tak já si myslím, že ta odpověď je jako rychlá a stručná, protože je nějaká legislativa, která jakoby nám dovoluje, co můžeme s tou skládkou dělat. A to, že tady ta skládka je, to je prostě jako nepopřitelný fakt, to prostě jako to asi nerozeberem na součástky a neodvezeme. Důležitý je prostě asi trvat na tom, aby se ta legislativa dodržovala, aby se opravdu jakoby dbalo na to, že ty poplatky se vybírají tak, jak se vybírat mají a tam asi v tom jako víc. A kromě teda toho ještě dál tvořit rezervní fond na rekultivaci té skládky, protože do budoucna to bude pořád ekologická zátěž, která nám tady zůstane a budeme se s tím prát ještě dlouhá léta budoucnosti, takže myslím si, že tím máme ještě dost starostí do budoucna. Děkuju a oceňuji vaši stručnost. Díky. Čáslav pro všechny. Tak téma skládky je asi téma, kterým se zabývám v podstatě celé volební období. Musím říci, že rozhodně je nutné dodržovat integrované povolení a myslím si, že v tomto směru jsme udělali velký kus práce a zabránili jsme nějakým nepravostem, které by mohly vést k tomu, že by se ten odpad tady ukládal v rozporu se zákonem. Myslím si, že jasným důkazem toho je, že to množství odpadů, byť samozřejmě všichni vidí ten kopec a jaké to množství odpadů tady je, takže v porovnání s rokem 2019, kdy skončilo na skládce 400 tisíc tun, tak v tom dalším roce už to bylo 100 tisíc a ty další roky jsou v podstatě v tomto trendu, což je nespochybnitelný důsledkem naší aktivity. A na druhou stranu je tam nutno dodržovat zákon v tom, aby bylo vybíráno to, co být vybíráno má. Myslím si, že tady v tom smyslu činíme vše, co je nám umožněno zákonem. Nezdáváme se, získali jsme jenom v letošním roce, přišlo na účet částka zatím 115 milionů korun a ještě bude jedna splátka za čtvrté čtvrtletí. A samozřejmě i to, o co jsme přišli, dle našeho názoru z důvodu nesprávného úředního postupu a zániku nároku uplynutím lhůty,
tak jsme podali žalobu a budeme v tomto směru nekompromisně postupovat. Myslím si, že to, co bylo velmi, velmi zesměšňováno v tomto minulém období, kdy bylo řečeno, že ty naše nároky jsou nějaké naivní a neopodstatněné, takže to šetření Národní centrály proti organizovanému zločinu a usnesení, které bylo přijato, které vyčíslilo za 4 roky částku téměř 1 miliardu, jenom škoda, která byla způsobena městu Čáslav, tak si myslím, že nám dává zapravdu, je to jistá satisfakce. A myslím si, že my se snažíme jednat ze společnosti AVE jako s obchodním partnerem, s kterým tady budeme řešit svoz odpadu, další nějaké vazby, ale nevede to k tomu, abychom se skláněli a abychom neuplatňovali to, co je podle nás nutno uplatňovat. Takže musím odmítnout to, že by v důsledku této aktivity byla utlumena aktivita jiná. Myslím si, že jsme tady ustavili poměrně úzký tým, který se tímto zabývá a nikterak to neomezuje aktivity města na jiném úseku. To znamená, pokud se tedy zaměříme na to následující volební 4leté období, takže vy se zaměříte na to správné vybírání těch poplatků a vymáhání těch dlužných. Musí to být komplex, to znamená, musíme dbát na dodržování integrovaného povolení, provozního řádu, všech těchto podmínek, ale samozřejmě to důsledné dbaní na tom, abychom vybrali a vymáhali to, co nám podle zákona náleží. Děkuju. Prosím Občanskou demokratickou stranu. Já bych především chtěla zmínit, jak je možné, že tedy v minulosti za minulého vedení hora odpadu stále rostla, ale poplatky šly stále dolů. A jenom díky tedy novému vedení, současnému vedení města, se vlastně město tímto začalo zaobírat a přišlo na to, že tedy vlastně ty poplatky nejsou odváděny tak, jak by dle zákona odváděny být měly. Samozřejmě se domnívám, že i nadále bychom měli tyto poplatky vymáhat a bojovat o jejich odvádění, tak jak zákon ukládá těmto společnostem a nevzdávat ten boj. A nicméně i samozřejmě obyvatelstvo města by se mělo vést k tomu, aby samozřejmě se daleko víc třídilo, aby toho odpadu bylo méně, ale ten boj by měl nadále pokračovat a jsem vděčná současnému vedení města, že se touto otázkou zabývalo a pro město získalo peníze a že to dokonce teda došlo tak daleko, že teda je společnost AVE nyní trestně stíhaná. Vy jste pochválila současné vedení města, také jste tak trošku nakousla, i to předchozí vedení města. Budete se třeba v tom příštím volebním období snažit najít a potrestat viníka? Domnívám se, že to není otázkou města, že to je otázkou orgánů činných v trestním řízení, jestli i někdo z vedení minulého se dopustil nějakého zanedbání nebo trestného činu. To určitě, ale orgány činné v trestním řízení nemohou konat, pokud nedá někdo podnět. Já si myslím, že když teďka v současné době už je to řešeno přes policii, že policie se možná tím bude i zabývat. Děkuju. Zbývá nám naše Čáslav. Takže čáslavská sládka je opravdu velice složité, vážné téma, takový strašák Čáslavy. Souhlasím tady, odbor životního prostředí by měl být stálou kontrolu, vybírat poplatky tak, jak se má. Ale co je důležitější než peníze, přece naše zdraví našich Čáslaváků. Skládka je 150 metrů od řeky Klejnarky. Skládku AVE ještě uvažuje o rozšíření skládky, odkoupení pozemků směrem na Močovice. Jenom pro porovnání, skládka je vysoká asi 55 metrů, čáslavská věž 88,5 metrů. Už to nejde ani do výšky, spíš do šířky. My budeme určitě usilovat o to a budeme to preferovat. Čtvrtletní stálá funkční kontrola samozřejmě a čtvrtletní laboratorní testy, jak pitné vody, tak i ovzduší. Městu se určitě vyplatí tyto testy
i samofinancovat. Jde především o zdraví část Slováků. A to je naše preference. To znamená větší kontrola skládky. Určitě. I vybírání těch poplatků. Když už s tím strašákem tady musíme žít, který máme vlastně za humny, tak pořádná kontrola, pitná voda kontrola, ovzduší kontrola. Děkuju. Děkuju za vaše odpovědi k tématu Čáslavské skládky. Pojďme se věnovat dalšímu zajímavému tématu a tím je bytová výstavba. Když se podíváme do programu jednotlivých subjektů, tak v otázce bydlení se přetřásá především téma plánované výstavby v lokalitách Prokopa Holého a také Jeníkovská. Hovoří se o projektu, který by měl přinést až 400 bytů, pokud se nemýlím. Zajímá mě, jak se vaše strana či hnutí konkrétně k těmto projektům staví. Začínala by Komunistická strana Čech a Moravy, prosím ODS. Tak základním nástrojem samosprávy, jak usměrňovat stavební činnost ve městě, je kvalitní územní plán. A z toho všechno vychází, protože tam vlastně to město jako samo sobě deklaruje, kudy povede uliční síť, jaké zóny v daném místě budou, obytná, průmyslová, smíšená, služby a tak dále. A pakliže soukromý subjekt staví na soukromém pozemku, tak vlastně úkolem samosprávy jenom zkontrolovat, když to jako zjednoduším, jestli ten jeho investiční záměr je v souladu s územním plánem. Samozřejmě Čáslav by měla dbát na svůj vzhled, měla by mít nějakého smluvního architekta, který s každým investorem se pokusí, ne jako diktát, ale nějakým jako dialogu, rozhovoru, usměrňovat vlastně toho investora tak, aby byl nějaký rozumný jako vzhled a ráz celého města a nevznikaly tady nějaké stavby, které se budou dramaticky lišit od veškeré ostatní zástavby v Čáslavi, aby to město zůstalo dál jako kompaktním celkem. To znamená, zajímá mě, jak vy konkrétně se stavíte k tomu plánovanému projektu. Už tady proběhlo několik i besed s obyvateli. Jaký je váš názor jako ODS? Tak jestliže všichni chceme, aby Čáslav rostla, či musí tady vznikat nové byty, či nebráníme se tomu projektu a je třeba jednat s investorem, jak ty konkrétní to uspořádání té lokality má být. Samozřejmě asi ne formou diktátu, ale právě přes formu územního plánu a nějaké jako svobodné diskuze a vzájemného se přesvědčování a vyhovění si potřebám, protože pak už budeme na věky sousedy, tak nemůžeme spolu jako na začátku začít válčit, ale musíme se nějak rozumně domluvit, jak to území tam uspořádat. Čili v dialogu s investory. Děkuju. Prosím sdružení Naše Čáslav. Takže samozřejmě tady byty jsou potřeba, hlavně městská výstavba bytů. V Čáslavi se hledají různá místa, kde postavit bydlení. Ono tady není tolik možností. Za obchvatem je zóna letiště. U naší hory Říp, ošklivé, u skládky, průmyslová zóna, Koželuhy. Zátopová oblast, už tam byl proveden projekt, trošku je uspanej teďka. A ještě tam nejsou nějaký ani přístupové cesty moc. Nedá se tam moc dostat. Další, směrem k Impru za nemocnicí, tam jsou vlastně produktovody, tam se stavět nedá po pravé straně. Po levé straně u Zemědělského muzea je možné odkoupit ještě nějaké pozemky od soukromníků. Ale teď přejdu úplně k nejzásadnějšímu problému. Některé objekty, které si v uvozovkách za babku odkoupily soukromé firmy, spíš soukromé osoby, dalo by se říct, zásadní řešení problému je jeden veliký objekt. Někomu se to asi tady nebude líbit. Je to ošemetné téma. Budovy bývalých kasáren Prokopa Holého směrem k nemocnici. Jedná se o několika patrovou budovu. U silnice za níž jsou budovy.
takzvaný plac pro vojáky. Dříve tam byly opravny, za budovou je pozemek a hlavně nezastavěný pozemek ještě vedle, až směrem k nemocnici. Je tam veliká plocha. Je tam 11 let, je tam jenom plot. 11 let. Nechala jsem se vytáhnout minulost. Kdo to koupil, za kolik, kdy, 11 let. Tato plocha mohla už dávno sloužit Čáslavákům, jak na nové byty. Teď se tady probírá téma školka, kde postavit školku. Tady jste to neschválili, tady jste schválili něco dobře. Mohlo tam být bydlení, mohla tam být školka. Nedostatek zubařů. Máme také nějaké řešení, jak přilékat lékaře sem. To už se o tom trošku mluvila. Mohlo tam být nějaké centrum pro děti. Mohlo tam být další třeba školka mateřská. Tím by se vlastně vyřešil i problém pro lékaře přilehlé, nevím, to je to 100, 150, 200 metrů nemocnice. To znamená, že tahle lokalita je z vašeho pohledu de facto jediná možná, kde by se dalo úplně jediná, ne, ale úplně zásadní. Úplně zásadní, protože tento objekt je 11 let jenom oplocený. Jo? Takže s výstavbou byste tam souhlasili. No, tady ještě jeden takový problém, že vlastně to má firma, dá se říct, soukromá osoba. Nebudu tady nikoho jmenovat a můžete si potom nahlídnout tady, i za jakou částku to bylo před 11 lety odkoupeno. Vůbec nic se tam neděje a objekt chátrá. Já to znám ještě, když tam pracoval můj bývalý muž. To byl nádherný barák, opravený, celý pláč, nový, okna, všechno. Město to dostalo v suprovém stavu. Žádáme o odkup tohoto pozemku pana majitele v případě, jaký je jeho záměr s tímto objektem. V případě nesouhlasu prodeje tohoto rozsáhlého objektu budeme postupovat zákonným postupem, to znamená vyvlastnění v obecním zájmu, což znamená odkup objektu s nařízením soudu a soud také určí cenu a z důvodu veřejného zájmu ve vašem městě a máme tady vyřešený dost problémů najednou. Děkuju za vaše řešení, prosím hnutí Čáslav v sobě. Tak když jsem to tady poslouchal, především ODS, tak jsem nevěřil vlastním uším. Strana, která sedí aktuálně v koalici s Čáslav pro všechny a ze Šancí pro rodinu, tady hovoří o tom, o nějaké diskuzi s občany. A jako když jsem se účastnil všech těch zastupitelstev, které se týkaly, to bylo například, jestli se nepletu, v září 2021, kde ta Trigema tehdy tady nám předhazovali nějakých 513 bytů. A ten způsob komunikace s veřejností, s občany i se zastupiteli ve své podstatě, to silové řešení, které tady předváděli k ty koaliční partneři, taky mi z toho opravdu, pane Richter, nechápu, dobře, že tohleto jste schopen. Dobře, říct, jak byste tedy postupoval vy v případě vašeho volebního úspěchu. Pojďme si představit situaci, že jste vyhrál volby. Rozhodně je potřeba komunikovat s občany. Jak? Přece nemůžeme. No, veřejné debaty, ale ne až po tlaku občanské společnosti. Když tady vznikají otevřené dopisy a jsou tady prostě jedno zastupitelstvo bylo zablokováno, pak se tady koná takové veřejné projednání potichu, nikdo o tom pořádně nevěděl. A ten způsob té komunikace s občany je katastrofální. Takže ta komunikace je základ. Vy se ptáte bydlení. My jsme samozřejmě pro bydlení. I ta lokalita Prokopa Holého je samozřejmě důležitá pro výstavbu, ale racionálně, pozvolná. A ne, aby to bylo šestipodlažní budovy. To si nedokážu představit, ten způsob té komunikace, když tam byla nakreslená nějaká silnice a až teprve po tlaku občanů. A nám tady bude říkat koaliční partner současného vedení o tom, jak se dobře komunikuje. Takže ta lokalita samozřejmě využít racionálně, využívat nejmodernější technologie, udělat veřejnou architektonickou urbanistickou soutěž na to území, ne aby to dostala jedna developerská společnost na míru, nebo jakým způsobem,
A jsou tady brownfieldy různé, to znamená využívat budovy, které jsou aktuálně neobydlené, v soukromých rukách, Pikova vila například je aktuálně na prodeji. Pak tady bylo Ušňovské středisko, které město uteklo. Pak je tady budova za speciální školou, která patří soukromému vlastníku v Kutné Hoře. Takže vytipovávat budovy... Takže tyhle všechny vy byste se snažil získat a využít pro bydlení. Neříkám, že získávat, ale minimálně vstupovat do jednání. Tak jste je vyjmenoval, tak... No tak vstupovat do jednání se soukromými vlastníky, uvažovat o koupi, případně o nějaké spolupráci. A pak samozřejmě ta budova na té Jeníkovské ulici, na rozhraní teda Jeníkovské, ten žlutý, pro Čáslaváky, ten žlutý obrovský objekt kasáren, tak to je taky obrovský potenciál toho území. Takže znovu opět využít potenciál, protože je to pravda, nedá se úplně všude stavět, takže je potřeba to město ozdravit tímto způsobem, využívat Dobře. Tyto prostory. Děkuju. Prosím, Čáslav pro všechny. Dobrý den. V této chvíli se dopracovává územní urbanistická studie pro areál bývalý kasáren Prokopa Holého. Zde proběhly už 3 veřejná projednávání s občany. Tato studie prověřuje kapacity toho území, ale samozřejmě má hlavně, a to je to nejdůležitější, nastavit limity. V této chvíli se bavíme o 2 projektech na jednom území, na pozemcích města, kde by tedy měly vzniknout ve finále 160 až 180 bytů. Tyto byty v tomto počtu jsme schopni na etapy postavit my jako město. Zaznělo tady, že máme 274 bytů v bytovém fondu města, cirka 100 bytů je sociálních. Co nám tady zásadně chybí, jsou startovací byty. To znamená, že z těchto 160 až 180 bytů bychom určitě část vyčlenili na startovací byty. A ta studie, jsem říkal, že vlastně určuje limity a je to například i třeba parkování. Víme, všichni máme problémy s parkováním, je to vlastně problém všech měst, proto tam vlastně nastavuje koeficient 1,75, tedy jedno auto je nahrazeno 1,75 v tom vlastně součtu všech těch aut, pak vzniká dostatečná kapacita bydlení. Vzhledem k tomu, že tam je možná zastavenost maximálně 50%, tak to bydlení, to parkování se počítá v podzemí. Další částí Prokopa Holého je soukromý pozemek. Je to pozemek, které město prodalo společnosti Tesco. My jsme v roce 2018 nastoupili, chtěli jsme ho hned koupit na zpátek pro město. Bohužel to se nepovedlo. Dneska ale ten soukromý developer přehodnotil a nechce tam žádnou prodejnu, bude tam další bytová výstavba, řádově 100 bytů. To znamená, že celkově se bavíme o zástavbě 260-280 bytů. Tak to je k tomu bydlení. S tím, že tedy tam nebude za město žádný developer, ale na městských pozemcích bychom stavili jako my město a rozšířili bychom si bytový fond. To znamená, to je vaše představa na následující 4 roky, na další volební období. Přesně tak, ale to není jenom bytová výstavba. Teď aktuálně v Koželuhy tam nespí ten projekt, tam jsme získali pozemek, vykoupili jsme a aktuálně je na něm zpracovaná studie na 28 rodinných domů, kde teď je na katastrálním úřadě na rozdělení pozemky geodetickým plánem a předprodej těchto domů se plánuje v létě příštího roku, to znamená dalších 28 rodinných domů. Pak máme vytipované pozemky směrem na Žáky, kde jsme vedli jednání a kde bychom rádi vykoupili pozemky, zasíťovali a připravili na prodej tak, aby lidé si mohli stavět. Mm-hmm. Děkuji, prosím, Šanci pro rodinu. Já jsem ráda, že vlastně za 12 let jednak teda mám město svého architekta a jednak, že jsem mohla vidět urbanistickou studii, která byla tak podrobným způsobem a opakovaně projednávána. Za 12 let svého působení nikdy žádná takhle výstavba projednávána nebyla. Co se týče
bytové výstavby do budoucna. Vzhledem k tomu, že jsem působila jako radní pro sociální věci, tak se nám podařilo opravit sociální dům, ale ten sociální dům s byty pro matky samoživitelky, které mají kde začít, musí mít i B, a to znamená startovací byty, aby měli oni, pokud se dostanou ze složité sociální finanční situace, aby se měli kam posunout dál. Totéž samozřejmě i mladé páry, mladí lidé, kteří se chtějí právě v tomto městě usadit, jak už jsme tady slyšeli, tak kteří třeba by chtěli pracovat v naší nemocnici. Takže v podstatě nájemní bydlení jako takové je i celosvětovým trendem, takže i město Čáslav v podstatě by mělo podle mého názoru rozšířit, jednak teda zrekonstruovat stávající bytový fond, což už se děje, a jednak rozšířit vlastně počet nájemních bytů nebo bytů v majetku města, a to zejména malometrážních. Mně se ta urbanistická studie, která je na kasárna Prokopa Holého, líbí a za mě bych v ní pokračovala. Vím, že tam kolem toho bylo spousta sporů a že se k tomu vyjadřovali občané, kteří tam bydlí. Ale občané města Čáslavy jsou i občané, kteří potřebují bydlet. A je potřeba slyšet i ten jejich hlas. Já samozřejmě chápu, že si někde koupím byt a pak se tam vedle postaví jiná budova, s čím jsem nepočítala třeba 10 let předtím, ale je třeba opravdu se podívat i na ty budoucí obyvatele a na ty lidi, kteří by chtěli v Čáslavi bydlet a zatím nebydlí. Mm-hmm, děkuji. Pojďme opustit téma bytů a pojďme k dalšímu dnešnímu tématu. My všichni, kteří pravidelně sledujeme jednání zastupitelstva, ať už přímo v sále nebo třeba díky live streamu, a také sociální sítě, které se týkají města Čáslavy, vůbec komunální politiku tady, tak jsme si určitě nemohli nevšimnout poměrně napjaté situace a velmi špatných vztahů mezi některými komunálními politiky. Spory občas přerůstají i do osobní roviny, čehož si nelze nevšimnout. Co hodláte vy udělat pro to, aby běžný občan nenabyl dojmu, že v uvozovkách oni se pouze hádají a starost o město jde stranou? Tak co vy konkrétně byste chtěli udělat pro to, aby se ta komunikace mezi komunálními politiky tady v Čáslavě zlepšila? Prosím, naše Čáslav. Takže my to sledujeme. Já se přiznám, že jsem několik let na zastupitelstva chodila. Teď si to pouštím jenom online nebo ze záznamu a něco prostě nepotřebuju slyšet. Ze 4 hodin je třeba 2 hodin úplně nepoužitého materiálu, když to mám říct. Tam jsou ty lidi tady 4 hodiny sedějí. Dala bych více prostoru lidem, aby se spíš vyjádřili problému města, než takové to handrkování. A to handrkování si nechte někam do hospůdky nebo na radu. Ale my jsme tady, ty lidi, vás, a když nám budou věřit ty lidi, tak i nás zvolili pro Boha proto, že jsme tady pro ně. Ty Čáslaváky, to je srdcovka. My se tady nemůžeme hádat. Tam jsou osobní spory. Já se až nebojím říct, že některé mafiánské praktiky. Dobře, to popisujete situaci, ale máte řešení? Ono to asi není tak jednoduché, uznávám. No, řešení. Já to řeknu asi jednou větou, protože řešení, ať si to vyřeší někde za rohem, nějakou fackou, to za prvý, ale řešení v tomto řeknu jednou větou. Chce to nový vítr do plachet. Děkuju. Prosím, hnutí Čásla v sobě. Tak určitě, pokud bychom uspěli, tak nebudeme zneužívat správu města ve prospěch své prezentace. Myslíme si, že správa města by měla být službou pro občany. Máte pocit, že se tak teď děje? No tak když vedení města má více času na trestní oznámení vůči občanům, soudy s občany, vyhrožováním a nátlaky, mám osobní zkušenost, tak myslím si, že už pak jako tyhle ty věci s tím nesouhlasím a myslím si, že pokud už se sahne k tímto, včera bylo jednání o nemocnici, opět trestní oznámení, nezlobte se na mě,
pokud někdo je profesionál ve své pozici, musí počítat s mírou kritiky a nemůže jako úplně tu krajní mezi podávat trestní oznámení. To neznamená, že když pan starosta je právník, paní doktorka nemocnice je právnička, že budeme používat prostě trestní oznámení jako a to zaplatí občan, to je všechno zdaní občanů. Dobře, takže když to otočím, čistě hypoteticky jste starosta města Čáslavy, někdo vás bude kritizovat, třeba na zastupitelstvu, jak to budete řešit? Určitě. Někdo vás bude kritizovat výrazně? Určitě bych zvětšil komunikaci s občany, běžnou komunikaci, ne na sociálních sítích. Takže vy byste si toho kritika pozval třeba k sobě do pracovny a s ním to probral? Myslím si, že by ta kritika ani nebyla. Ve své podstatě jde o to, no tak pokud budete komunikovat s občany normálně, jako když se s ním sednete, jako ze práce z bytova a pobavíte se o normálních věcech. Já si myslím, že kritika bude vždycky, opozice tady bude vždycky. Můžu dokončit myšlenku? Povídejte. Takže si myslím, že je potřeba zapojit občany do rozpočtu, vytvořit občanský rozpočet, takzvaný participativní rozpočet. Já jsem ho navrhoval v roce 2020. Dával jsem ho tady, to souvisí, protože ty občané se zapojí do rozvoje města. Vy získáte zpětnou vazbu, vy získáte potřebu, oni získají potřebu, budou mít pocit, co potřebují. Vy budete komunikovat navzájem, ta vzájemná komunikace. Tady a vy si myslíte, že když vznikne participativní rozpočet, že se zmizí kritika? Nebo zmizí, u vás v Kolíně to nedopadlo, pan Rakušan, tomu se to nepovedlo. Že jo? Participativní rozpočet se tam zaplatili a to teďka nefunguje. Jo? Neznamená, že když ho neumí provozovat, že to bude fungovat. Ale myslím si, častější veřejné setkávání s občany. To znamená, nemusí to mít vůbec formu zastupitelstva. Klasické povídání si na tématy, jako s tou výstavbou. Nezlobte se na mě, hodit na někoho 50 stránek nějaké dokumentace a chtít po něm názory během 2-3 minut bez nějakéhokoliv rozmyslu. Nezlobte se na mě, takhle se politika pro lidi nemá vůbec dělat. Takže vy byste ji více otevřel a více byste se scházel s obyvateli města. Určitě, schodit normálně mezi lidi. Děkuju. Prosím, Čáslav pro všechny. Ono to má dvě roviny. Jedna rovina je to, co je vidět na zastupitelstvu a to, co fungovalo dříve, že když bylo potřeba, tak samozřejmě jsme si dokázali s opozicí zavolat, sejít se a domluvit se na věcech, které budeme probírat, tak aby třeba zastupitelstva nebyly zbytečně dlouhá. To bohužel už poslední dobou nefunguje, to je pravda. Nicméně, možná naivně, ale věříme v Kamelot, kulatý stůl a na radnici jeden takový je. To znamená, že všichni musí zapomenout na žabomyší války, zapomenout na své ega a po volbách si sednou k tomu kulatému stolu, ty lídři, kteří tam budou, těch svých stran, a je potřeba si nastavit hlavní témata, které všichni dneska tady známe a se skloňujeme a v podstatě se domluvit na jednotném postupu. Ale může být to právě ta naivita, pokud tam někdo z těch lidí to ego uplatní nad rámec toho týmu, tak samozřejmě to nebude fungovat. Takže to je o těch jednotlivcích. Nabízí se otázka, říkáte po volbách, proč se tak nestalo ještě před volbami? My jsme komunikovali. Když bylo potřeba, tak jsme si zavolali. Ono to není nic proti ničemu. Snažili jsme se, aby to tak bylo. Ale už to nefunguje, už to nejde. Proč? Když chcete být ve dvou, musíte být dva, musíte být vždycky pro toho partnera. A když ten partner vás odmítá, tak vlastně to pak nejde. Dobře, děkuji. Možná důkazem toho je i účast zde v této diskuzi. Prosím, Šanci pro rodinu. Vzal jste mi slova z úst, ano, právě důkazem toho je neúčast tady v téhle diskuzi opozice. Ale tak i to je vzkaz voličům, informace pro voliče. Je možná asi odpovím větu, kterou jsem měla připravenou úplně na něco jiného. My jsme se jako koaliční partneři o něčem domluvili a něco jsme podepsali před 4 lety a to jsme také dodrželi. A funkcí opozice jistě má být kritika. Konstruktivní kritika, ale cílem opozice by měly být i vlastně navrhování vlastních projektů a vlastních řešení té situace. A nejenom prostě blokace a vlastně řekla bych napadání a znevažování práce té koalice.
To si myslím já. A co se týče sociálních sítí, já na sociálních sítích nejsem. Naše sdružení na sociálních sítích není aktivní. A tady jsme se s kolegyní shodli, že je to tím, že preferujeme vlastně kontakt tváří v tvář. Myslím si, že i ty příjemné, i ty nepříjemné věci, které jsou, se snadněji a nebo naopak tíž říkají, pokud se pokud proti tomu diskutujícímu nebo proti tomu partnerovi, jak říkal pan místostarosta, se postavíte přímo a ty věci si přímo a hned vyříkáte. Protože ty sociální sítě snesou všechno a myslím si, že i ta anonymita, která tam občas je, vlastně potom vede až k napadání, které jako hraničí s urážkami. Takže pro mě sociální sítě určitě v politice dobře můžou být důležité při prezentaci, ale při řešení problému a konfliktů si myslím, že nejsou úplně v pořádku. To znamená, že pokud se po volbách, po letošních komunálních volbách ocitnete v opozici, tak budete konstruktivní opozicí, která bude přinášet řešení. Ano, já už jsem v opozici byla. Děkuji. Prosím Občanskou demokratickou stranu. Já nejsem člen zastupitelstva, ale pokud jenom trošku můžu, tak se jednání zastupitelstev účastním a nesouhlasím s tezí, oni se tam jenom hádají. Proč nesouhlasím? Když se někdo hádá, tak musí být dva. Ale tady je jenom jeden. Většina na zastupitelstvu trpělivě poslouchá nekonečné útoky na svoji práci a to je všechno. Tady žádná jako hádky neprobíhají. Jedna strana trpělivě poslouchá a druhá neustále 4 roky útočí. A to je všechno. Takže co dál? No, trpělivě poslouchat a nabízet spolupráci. Mnohokrát jsem zaslechl, teďka přede mnou hovořila paní Mandáková, vyzývala zástupce sociální demokracie, ať společně jdou oslovovat potenciální lékaře. Nikdy nikdo nepřišel a nepomohl. Takže opakuji, na zastupitelstvu žádné hádky neprobíhají. K hádce musíte mít dva. Když je jenom jeden, není to hádka. Děkuji. Tak z toho, co jsme teď slyšeli, tak se zdá, že to asi tak jednoduché nebude a uvidíme, co nás čeká následující 4 roky. Pojďme k dalšímu tématu. Dalším určitě zajímavým tématem je téma, které je celoevropské a je to samozřejmě energetická krize. Domácnosti, instituce, ale také samozřejmě i města se pokouší šetřit a hledají úspory doslova, kde se dá. Mě by zajímalo, kde konkrétně vy byste nalezli možnost k úsporám energií. Prosím, Čáslav pro všechny. A prosím tedy konkrétně na to následující volební období, jaké projekty třeba byste chtěli realizovat tak, aby město ušetřilo na energiích. Jedna z věcí, které je potřeba, je samozřejmě světelný smog, tak to je třeba veřejné osvětlení. Samozřejmě město musí zůstat bezpečné, nicméně po 12. hodině večerní může ten osvit už být mnohem menší, méně intenzivnější a tím samozřejmě šetříme. Je to ale i výměna svítidel z výbojových žárovek na LED svítidla. To jsme například udělali na zimním stadionu, aby ten provoz byl samozřejmě levnější. Další věci, které budou, ono to působí i to, jak to opravdu dopadne. Já vím, že něco teď vláda zastropovala, to znamená, že dneska spotové ceny se stanou bezpečnými takzvaně, protože nemůžou překročit maximální hranici. Ale jsou to i věci, které, když na nás dopadnou zásadně, tak se budeme se rozhodovat, jestli provozy, kde jsou které jsou zásadně energeticky náročné, jestli potřebujeme ten komfort si v této chvíli, když nám takzvaně teče do bod, jestli si opravdu musíme dovolit. Které to jsou? Máme tady zimní stadion, máme tady plavecký bazén a tak dále. Tím nechceme říct, že ho vypneme. To ne. Ale je otázka, jestli budeme ho provozovat v takové době, v takové šíři. Tyhle ty věci si pak musíme, jakoby nové zastupitelstvo, až bude ustanovené, si říct, kde konkrétně tyhle ty provozy můžeme omezit. Pak je to samozřejmě o každém přístupu z nás a ošetření, kde můžeme například výstavba nových kotelen, lepších kotlů, lepšího zateplení, využívání solární energie. To všechno samozřejmě s tím souvisí a to jsou další roky před námi, které tohle musíme vlastně vybudovat nově, protože
tu energetickou krizi jsme vlastně nikdo nečekali ještě před rokem. Děkuju. Prosím, hnutí Čásla v sobě. Tak ono to má více rovin. Má to tu rovinu rodinou a má to tu polohu města. Protože podle posledního rozpočtového opatření, tak město bude doplácet na energie, jsem si dneska spočítal, téměř 43 milionů navíc oproti původnímu stavu. Ten rozpočet celého města je skoro půl miliardy. A ta úspora energie je velice důležitá. Je to více rovin. My nejsme schopni ovlivnit cenu energie, protože to ovlivňuje trh, stát. Ty města jsou v tom trošku ve vleku událostí. Tak je potřeba snížit úspornější, zavést úspornější budovy, věnovat se dotačním titulům více. Uvažoval bych o zavedení odboru, který by řešil dotační politiku daleko více, než aktuální město řeší. Ten dotační odbor nebo specialista by se věnoval těm dotačním titulům. Je tam teprve aktuálně jeden člověk. Myslím si, že by tam těch lidí mělo být více, kteří by měli využívat dotační tituly Ministerstva pro místní rozvoj, životního prostředí a dalších. A uvažoval bych také o zavedení nějakého energetického specialisty, protože není to nápad můj, je to nápad z jiných měst. Takový člověk by měl právě kontrolovat, aby ty budovy byly šetrné, aby snižovaly nároky. Myslím si, že zavírat provoz čehokoliv je až to úplně to krajní řešení. Myslím, že řešením nejlepším je snižovat spotřebu vody na bazéně, využívat technologie, které třeba existují, využívání opakované využívání vody, třeba existují projekty, není to zase některak náročné, existují prostě různé možnosti, tepelná čerpadla, víc podporovat i ty rodiny, protože to poradenství, kdyby ten tým, který by chodil za město mezi občany, uklidňoval a informoval, jaké mají možnosti v rámci toho státu, tak je potřeba i ty lidi trošku v tomhletom jim pomoct, protože plno lidí žije samo a samozřejmě ten krok města jako občan versus město by měl být daleko přátelštější a myslím si, že právě ty energie, třeba městská nemocnice Čáslav, více náklady za teplo podle informací z rozpočtu města 28 milionů navíc. To znamená, tam je také obrovská částka a to jsou částky, které v tom rozpočtu budou krvácet. Když ten rozpočet, nám tady vedení města tvrdí o tom, já vám rozumím, to že znamená, rozpočet, že rozpočet vašeho je, volebního vítězství, že rozpočet je, já se omlouvám. Váš čas. Víte co, on je určitě problém, že tady kolegové hovoří a já bych chtěl na to reagovat, protože kolikrát slyším a nejsem schopen se přihlásit. Já vám rozumím, ale tohle je předvolební program, kde jednotlivé strany prezentují svoje volební programy. Je to tohle není diskuze. Já bych právě preferoval tu diskuzi, cílem je toho, aby si volič udělal obrázek na jednom místě o řešení jednotlivých problémů, jak to bude řešit ten. Protože ten, když tady ten. Poslouchám ty neskutečný s prominutím věci, které. Od toho si asi pravděpodobně můžete třeba udělat meeting na náměstí nebo něco. No, každopádně děkuji. Já si myslím, že stačí komunikovat s občany. V pohodě. Děkuji za vaši odpověď. Prosím Občanskou demokratickou stranu a její řešení, v uvozovkách řešení energetické krize. Já bych začal jak legračně u nás doma. Já když jsem si přečet takové, jak jsou ty doporučení, jak má člověk dneska počínat a šetřit energii, tak jsem konstatoval, že mám smůlu. Protože už to mnoho let člověk dělá přirozeně. Nemusí ho k tomu nabádat vysoká cena energii, jako už byla i v minulosti. Takže a město taky v minulosti úplně nespalo. Většina veřejných budov je zateplená. Jo, takže ne, že by tady jako se v městě minulých letech nic nedělalo. Město jako dlouhodobě pracovalo na snížení vlastně energetické spotřeby svých budov. Tahle ta krize podle mě je roční dvouletá, maximálně tříletá, déle ne. Pak se zase ceny sklidní. Chcete-li konkrétní návrh, který máme ve volebním programu, možná je to trochu legrační, ale omezit pouliční osvětlení v noci. Děkuju. Prosím, naše Čáslav. Tak samozřejmě, jí se musí osvětlení při jízdě musí být. Taky bych to nějak omezila, nějaký úspornější provoz osvětlení i v noci. Potom je jednotlivci, rodiny, samozřejmě, jak říkal pan Reichl, nevím, kde už by měli šetřit tři svetry. No, jeden svetr stačí možná. No. Ale tady je potřeba hlavně svědomí
lidí. Nejenom bazény veřejné. Každý druhý je má třeba u domu. Hlavně ČEZ je většinovým vlastníkem státu, takže naším úkolem a prioritou bude vyvíjet tlak, co máme v programu, vyvíjet tlak na centrální orgány ohledně zastropování cen energií. Děkuji. Oni už ceny energie zastropovány byly. Já jsem trošku, mě zaujalo ty bazény u těch domů, jak konkrétně? To znamená, že byste obcházela nějakou osvětou nebo... Nikoho bych samozřejmě neobcházela. Proto jsem říkala, že to je na každém vědomí, svědomí každého občana. A ono je to i přinutí, protože mnoho už lidí, co si budeme říkat, někteří lidi už to nedávají. Budou to prostě elektřina, plyn, trojnásobné zálohy, platby a lidi budou donuceni. Děkuju. Já možná pro jistotu zopakuju otázku. Mě zajímalo, jak město by mělo reagovat na energetickou krizi, takže prosím šanci pro rodinu. Tak já budu zase stručná, protože si myslím, že základem je udělat, jak se dělá ekonomický nebo finanční audit, personální audit, prostě projít si tu spotřebu, jaká v tom městě je, kde je ještě nějaký potenciál k ušetření, máme tady určitě nějaké možnosti a možná i to doporučení pro to, aby jsme jako každý začali sám u sebe v tom, že budeme prostě zodpovědní vůči životnímu prostředí. Ono přece jenom sice teď je to žhavé téma energie, ono se to taky bude nějak vyvíjet, ale myslím si, že svým způsobem je to téma, které je komplexní ve více rovinách, že v tomhle ohledu všichni můžeme šetřit, můžeme začít u sebe a i to město ten potenciál určitě má. A kde konkrétně? Tak už bylo zmíněno, já nevím, veřejné osvětlení nebo budovy, které tady jsou, jejich vytápění. To doporučení i ze strany jakoby státu je, prostě uvidíme, jak se ty ceny budou vyvíjet a taky jako samozřejmě musíme nějak racionálně vyhodnotit to, že sice to bude stát víc, ale na nějaký komfort jsme si zvykli a prostě něco je nezbytné. Jo? Nemůžeme sedět ve školách, prostě, já nevím, ze 14 stupní. Jasně. Děkuju. Tak to byla, dámy a pánové, ta nejzásadnější témata, která dá se říci hýbou děním tady v Čáslavi a které se samozřejmě prolínají napříč všemi programy celým politickým spektrem. Pojďme se ale v dnešní debatě posunout trošku dál. Dal jsem si tu práci a obstaral jsem si programy všech stran, tedy respektive těch, které jsou dostupné. Jsou tu pořád ještě strany, které svůj program de facto asi nezveřejnily. Ta hlavní témata, jako je doprava, kriminalita, tak ta jsme probrali. Pojďme se ovšem zaměřit na možná třeba i okrajová témata, ale i ta se v těchto volebních materiálech objevují. Teď tedy máte šanci dokázat to, že ty jednotlivá hesla, která se objevují ve vašich materiálech, nejsou prostě pouze a jenom hesly. A já jsem vždycky vybral z každého toho programu jednu tu větu a tu bych rád trošku rozebral. Začne Čáslav v sobě. Ve svém předvolebním materiálu píšete, že radnice nemá své občany šikanovat. V čem podle vás radnice občany Čáslavy šikanuje? Tak mám osobní zkušenost, to znamená, když člověk projeví nějaký názor, tak dochází k tomu, že místo starosta navštíví místo, kde se mám setkávat s občany a nějakým způsobem nátlak ptá se, kdo bude kandidovat, jaký mám program, jak to chci dělat. To mi rozhodně nepřijde normální, nezlobte se na mě. To je jedna rovina. Máte ještě nějaký další příklad? Pak nebo, další zkušenost. Nebo v tom pan programu starosta je to, na mě že dostal, pan starosta šikanuje vás tedy. Pan starosta na mě... Ne, to je občany přece. Pak pan starosta na mě podal trestní oznámení. Ano, byl jsem na vyrozumění na policii. To je zase, se to týká vás? Tak to, v tomto případě mě. Ano. Pak je tady problém s rodinou Jonášových. To je paní, která byla trošku obelhána vedení města. Vyjádřila mi podporu na kandidáce na čísle 13, na pořadí čísle 13. Rodina, která ve své podstatě naletěla tlaku pana místostarosty opět. Pan místostarosta jim vyhrožoval, že pokud nepodepíše to, co chce, takže tam
tu bránku, která je kolem kostelního náměstí u jeho domu u Hradeb, tak otevře veřejnosti. A získal to pan Pazderka. Město se zbavilo lukrativního místa, pozemku, které měl ve vlastnictví kolem Hradeb, a dalo to panu Pazderkovi, který město ve své podstatě vydíral tím, že nepustí město k opravě Hradeb, dokud mu nevymění ten pozemek nahoře. U domu paní Jonášové, která ten dům a jejich rodina vlastní přes 50 let a pronajímala si od města tento pozemek. Takže tohle je podle vás šikana obyvatel? Nezlobte se na mě, jako s člověkem, kterému je vyššího věku a ta rodina tam žije celý život a způsob pana místostarosty, o kterém ani kolikrát neví pan starosta. Já bych vás poprosil, on pan starosta nemůže reagovat v tuto chvíli. No tak já jsem taky nemohl reagovat. A slyšel jsem tady takových prominutím blábolů, že se to nedá poslouchat opravdu. Takže pokud já nemůžu reagovat, tak, jako, tak je to způsob komunikace. Dobře, tak jak to změníte, aby tedy město nešikanovalo? No tak rozhodně nebudu dávat trestní oznámení na lidi a budu s občanama, který mají nějaký problém, ne že to tlačím čtyřikrát na zastupitelstvo. Jsou tam problémy v materiálech. Zastupitelé neví, o čem ani pořádně budou hlasovat. Jsou tam chyby v zadávacích dokumentací, že ten pozemek si ani nemohl vyměnit, protože tam byl zastavěný pozemek. Pan Pazderka, že ano. Takže, abych to shrnul, je to o tom prostě zkvalitnění a ještě té komunikace. Vím ještě o dalších případech, kdy město nebo městské organizace propustili zaměstnance nebo se na ně něco vymyslelo. A tím pádem se pak obyvatelé nebo lidé, kteří samozřejmě nebudu jmenovat, tak se s nimi soudí. Takže já bych chtěl vidět účet za právní služby města. Takže jo? V případě vašeho volebního vítězství se dá očekávat zlepšení v těchto směrech no, a to, třeba zveřejnění to, i toho účtu. Mně to vůbec nenapadá. Mně nenapadá, že bych takhle tyranizoval nebo nějakým způsobem šikanoval občany. Dobře, děkuju. Prosím šanci pro rodinu. Našel jsem tento váš leták, je tam zhruba 6 bodů. Jeden z nich hovoří o tom, že vytváříte prostor pro sport, kulturu i odpočinek. Pardon. Jak vytváříte? Tak mimo to, že se snažíme aktivně účastnit a nabízet možnosti třeba nějakého kulturního, společenského, sportovního, prorodinného vžití, naposledy třeba orientační běh nebo spolupráci s komunitní školou na Masopustu, tak se snažíme hledat prostě možnosti, kde by se rodiny mohly scházet, kde by mohly spolu sdílet svoje zážitky, svoje životní útrapy, prostě všechno, co k tomu životu patří. A myslím si, že ta pospolitost v tom komunitním žití v tom městě je důležitá pro tu atmosféru, která je tady prostě potřebná, aby se nám tady dobře žilo. To znamená, že v tomhle všem v případě volebního úspěchu budete pokračovat. Těšíme se na to. Prosím, Čáslav pro všechny, ve vašem programu v sekci Vstřícná Čáslav se dočteme o zvyšování počtu městských nájemních bytů. Už jsme to tady teďka dneska řešili. Mě by zajímalo, jak to chcete konkrétně krom té výstavby udělat. Budete třeba kupovat nějaké starší byty, opravovat je, aby prostě Čáslav měla dostatek svých vlastních bytů? Tak je to samozřejmě součást té bytové politiky, o které jsme tady hovořili. Je to součást komunikace s lidmi, co jim teda budeme nabízet. Já si myslím, že vy jste zmínil to téma vstřícná. To znamená, že já považuji za jeden z projevů vstřícnosti, že se tady udržím a že nebudu reagovat na spoustu věcí, které zde zazněly. Protože pokud jsme hovořili o té lepší komunikaci, kdy spolu budeme chtít diskutovat, tak samozřejmě já určitě také nemám zájem někoho šikanovat. A zase na druhou stranu, pokud jsem osočen, že se dopouštím nějaké činnosti, která je nepravdivá, je to pomluva, tak se budu bránit. To znamená, ta vstřícnost spočívá jednak té lepší komunikaci, jsem na ní připraven a proto i nereaguju na výpady, které zde panují, které zde padly. A my jsme se k ním již vyjádřili několikrát a připadá mi trošku pokleslé, že to zde znovu se otevírá.
Pokud jde o ty byty, pokud jde o ty byty, tak samozřejmě jedna z těch možností, hovořil o tom již pan místostarosta, je, pokud se bude ta bytová výstavba provádět a nám se bude dařit tak, jako se nám daří doposud z hlediska hospodářského výsledku města, tak budeme postupně budovat byty a budeme stavět především byty nájemní, protože vlastně tam je ta zvýšená možnost, že vlastně ty finanční prostředky se postupně tím nájmem zase budou vracet. To znamená, nemělo by to být jenom ten průtokáč, jak se mnohdy říká, ale na druhou stranu, pokud chceme vůbec zvýšit možnost nějakého tržního prostředí ve městě z hlediska bytů, tak nejdřív ty byty musí vzniknout a pak také dojde k tomu, že se některé byty uvolní. Děkuji. Prosím Občanskou demokratickou stranu, i když tady se trošku přiznám, že jsem v rozpacích, protože jsem se pokoušel váš volební program nalézt a nikde se moc nepochodil. Našel jsem pouze Facebook Lepší Čáslav. Ta patří k vám? Nepatří. Mám tady na vás jednoduchou otázku, protože váš program jsem nenašel. Pokud vyhrajete volby, stanete se starostou nebo starostkou, co uděláte jako první? A pak samozřejmě ještě přidám jednu otázku, kde bychom váš program našli. Záhy ve schránce domovní. Já z toho programu vytáhnu jednu věc, nebudu tady zdržovat proklamacema, uděláme, zařídíme, nařídíme zásadní bod vybudování západního obchvatu Čáslavy. To znamená propojit obchvat přes silnici zahraniční Štárk k Výpadovce na Krchleby a dále na Tábor, tak, aby se vyloučila nákladní doprava přes město a sklidnila se doprava ve městě, to znamená jako zákaz vjezdu aut, třeba na 3,5 tuny, aby jenom projížděli prostě směrem na Tábor skrz Čáslav. Takže dá se říct, znamená, že město by to mohlo tu akci podpořit tím, že v první fázi vykoupí potřebné pozemky pro tuto budoucí komunikaci. Takže to je jeden z vašich prioritních top programů. Děkuju. Prosím naše Čáslav, ve vašem dokumentu píšete o podpoře drobného podnikání, o využití nebytových prostor ve vlastnictví města. Zajímalo by mě, jak konkrétně chcete tuto podporu provádět. Dáte podnikatelům nějaké dotace, snížení nájemného? Můžete hovořit. Určitě. Je to podporou například sníženého nájemného a teď doufám, že jsem vám nenapověděl. Ne, to jste mi akorát vzal z úst. Ale jde o to, že ty prostory tady moc nejsou, dá se říct. Takže městské prostory nabídnout podnikatelům. Prostě podnikání bylo utlumeno, co si budeme říkat, v posledních 3 letech. Takže restaurace, služby, rozjet to prostě, ty lidi, někteří skončili. Hovoříte o nebytových prostorách ve vlastnictví města. Ano, ano. Nabídnout ty prostory, prostě upravit i třeba ten nájem, protože ta kultura, ty služby, lidi to potřebují, je to normální životní standard. A potřebují ty lidi nahodit zpátky, já sama pracuji jako OSVČ, jako kadeřnice, takže vím, že jsme skoro rok byli zavřený, dá se říct 8 měsíců. Někteří skončili, prostě nahodit jim zase pomocnou ruku, aby se ty podnikatele, restaurace, já to vidím denodenně, protože když se projdete náměstím, nikdo to neuplatí, nedává prostě ten nájem, hlavně v centru. Plno restaurací si zvyklo na to, že prostě ve 2 hodiny konec. Nikde se pořádně a skoro nenajíte. Dá se říct, že tady je pár restaurací. Jo? Lidi byli zvyklí třeba do krabiček si dát jídlo a hotovo. Takže v případě vašeho volebního výrazného úspěchu se mohou podnikatelé, kteří jsou v provozovnách ve vlastnictví města, těšit na nějakou podporu, anebo určitě ti, kteří by chtěli začít, tak se mohou těšit. Je velice důležité podporovat. Dobře. A hlavně malé podnikatele. Děkuju.
Pojďme k další záležitosti. Pojďme se tak trošku zhodnotit to uplynulé čtyřleté období. Pojďme zhodnotit projekty, které současné vedení Čáslavské radnice udělalo. Zajímalo by mě, které projekty vy byste v žádném případě nedělali, které jsou hotovy. A naopak by mě zajímalo, jaký je ten váš top projekt pro to následující čtyřleté volební období. Prosím, Čáslav, pro všechny, i když u vás asi očekávat kritiku nějakého hotového projektu je marné, takže pojďme spíš říci, jaký je ten top projekt pro ty následující 4 roky, který byste chtěli, pojďme to zkusit, dokončit. Já tu kritiku dám, protože už nikdy by se město nemělo stavět do pozice developera. To jsme si vyzkoušeli. To vlastně ten projekt jsme převzali, postavili jsme 2 bytové věže, ano, a rozprodali je a nám to neskutečně zatížilo vlastně naše zaměstnance, kteří se měli věnovat městu, ale věnovali se developerskému projektu a to není funkcí města. To znamená, to bychom opravdu dělat neměli. Pokud budeme stavět, tak do tak nájemní byty a to je vlastně to top, které chceme. Nájemní bydlení a s tím související infrastruktura. Děkuju. Čáslav, v sobě. Který projekt je podle vás zbytečný a marný a který je podle vás ten nejzásadnější pro ty následující 4 roky? Přemýšlím, který je marný, jo, jste říkal. Zbytečný. Zbytečný. Který byste vy v případě toho, že byste byl starostou města, určitě nerealizoval? No. Existuje takový projekt? Možná by se trošku, protože mám projekt Máme rádi Čáslav, tak pohybuju se v kultuře, ve spolkové činnosti a v cestovním ruchu, tak vidím tam úplně neefektivní vynakládání finančních prostředků a některé projekty, které se překrývají. Které? Tak tam jo, myslím, že Formanova Čáslav, Letky Čáslav, ono tam těch projektů je více a oni to jako, není to úplně průkazné, jaké peníze na co jdou, jde o částky 600 tisíc třeba. A pak bych se zaměřil, protože se pohybuju v mediálním oboru, tak vidím špatnou funkci odboru vnějších vztahů a komunikace. Souvisí to s vydáváním Čáslavských novin, kde jsou obrovské náklady, natáčení videoreportáží, zaznamenávání zastupitelstev. Takže ta mediální prezentace podle mě 4 až 5 číslo jako známka aktuální. Takže ale každopádně neexistuje hotový projekt současného vedení Čáslavy, který vy byste kritizoval natolik, že pokud byste vy ho měl realizovat, že byste ho nedělal. Je to potřeba se na to podívat. Všechno byste kontroloval, tomu rozumím. No zlepšit efektivitu vynaložených prostředků. Dobře. A jaký je ten top projekt pro 4leté období, pokud byste vyhrál volby? Co byste chtěl zrealizovat za ty 4 roky, dotáhnout, tak říkajíc, do konce? Myslím si, že u nás se nedá očekávat nic jiného než nemocnice, protože to opravdu pro mě je klíčové téma. A pokud kdokoliv se tomu směje teď, že se to dá zvládnout, chtěl bych dát naději, že se budu pokoušet najít kompromisy s ostatními stranami, pokud budu mít tu možnost. A nemocnice Čáslav je klíčová, především porodnice Čáslav, jak jsem hovořil už. To jste říkal. Dokonce jsme koupili porodnice Čáslav CZ doménu. Myslíme si, že by tato porodnice měla mít vlastní prezentaci a lépe to všechno prodávat. Dobře, děkuji, budu držet palce ty následující 4 roky a poprosím Občanskou demokratickou stranu. Děkuji. Žádný projekt, který byl v minulosti vykonán, tak nevidím jako marný a pokud jde o budoucí 4 roky, tak jako top projekt bych viděla výstavbu školky, bytové výstavby Prokopa Holého a v Koželuhy. Děkuju. Opět důkaz toho, že je škoda, že tu chybí ta větší část té opozice, protože teď v tuto chvíli si myslím, že měla neopakovatelnou šanci všem voličům čáslavským sdělit, který projekt je skutečně ten marný. Pojďme pokračovat dalším odpovídajícím, Šance pro rodinu. Marně hledám projekt marný, jako možná se něco nepovedlo, ale pokud vždycky, protože svět není černobílý, tak pokud jsme se do něčeho pustili a ono to třeba nedopadlo tak, jak jsme se v ideálním světě představovali, myslím si, že se povedlo spousta dobrých věcí, jako za mě děkuju za sociální dům a
top projekt, který mám. Cíle jsou možná malé, ale denní stacionář v současné pečovatelské službě Anima. Myslím si, že denní stacionáře pro seniory jsou hudba budoucnosti a myslím si, že naše služba Anima to zvládne a kdyby se našel nějaký vhodný dotační projekt, který by byl vhodný pro stavbu tohoto stacionáře, bylo by to moc fajn. Děkuju. Prosím, naše Čáslav. Já bych na paní doktorku Mandákovou navázala. Tam ta Anima, tam by taky potřebovala víc personálu. Takže úplně nejzákladnější téma je samozřejmě nemocnice a pak to bydlení a na to, a jak jste se ptal na ten zbytečný projekt, tak si myslím, že úplně zbytečný není, akorát nějaký návrh padnul, asi nějaký odotrysk u podměstského rybníka. To si myslím, že peníze můžou být vynaloženy někde jinde a to snad už doufám odpadlo. Ale hlavně bydlení. Udržet Čáslav nad 10 000 obyvatel. Tím pádem bydlení na to navazuje setkávání se s lidmi. Dobře, ale někteří lidé nechtějí přijít za vámi. Nechtějí se o nějak debatovat. Já jsem se ptal na ten hlavní top projekt. Ano, ano, ten hlavní top projekt, ale já bych chtěla navázat i na tu komunikaci, protože já bych byla, my bychom byli pro a budeme to preferovat formou nějakých uren nebo umístěných na frekventovaných místech nebo boxy, aby si ty lidé i anonymně tam dávali náměty. Aby to všechno potom bylo projednáváno na radách města, následně na zastupitelstvech. A ještě jsem k tomu chtěla říct docela důležitou věc, že nynější vedení města preferuje participaci, což je super, ale zástupci města s lidmi besedují, sbírají informace o Čáslaváku, ale vlastně nakonec si stejně rozhodnou sami. Takže v případě referent, které budeme preferovat, i tím a formou těch uren a podobně, kam si lidi budou vlastně, co je trápí, co by tady chtěli a tak dále, co se jim líbí, nelíbí. V případě referent rozhodnutí lidí má rozhodné, je to rozhodné a závazné. Mm-hmm. My jsme tady pro lidi a je velice důležité názor těch lidí. Takže větší participace prostě ze strany obyvatel. No, spíš participace, to jsem říkala, že prostě nakonec si stejně zastupitelé rozhodnou sami. Jasně, ale tak předpokládám, že to je váš top projekt, který byste chtěli do budoucna změnit, ano, a zavést. Ale to je nejdůležitější vlastně v komunikaci s Čáslaváky. Děkuju. V jejich prospěch. Tak, pojďme pokračovat. Blížíme se pomalinku ke konci dnešního setkání. Letošní volební kampaně v plném proudu. Většinu obyvatel Čáslavy určitě také zajímá, kdo vám financuje vaší kampaň a kolik vaše kampaň bude stát. Pojďme tedy všem voličům říci, na kolik vás letošní volební kampaň vyjde, kde jste ty peníze vzali. Tak prosím, naše Čáslav. Já to budu mít velice jednoduché. My jsme neparlamentní strana. Ano. Já jsem samoživitelka a všechno si financujeme sami. Na to, že vlastně budeme mít letáčky, banér, v Čáslavských novinách, lidi se složí, přidají mi na to. Mm-hmm. Jestli vás zajímá částka, dneska jsem to počítala, ano. Tak z mých peněz, z mých úspor, to bylo 13 tisíc a nemáme prostě od státu žádné příspěvky, ono se to potom dělá třeba ze senátorských nebo ze starostovských platů. Děkuju. Jo? Děkuju. Děkuju. Prosím, Čáslav, v sobě. Na kolik vás vyjde volební kampaň a... Tak, nemám celkovou finální částku, pohybuje se to teď v řádech jednotek tisíc. Například roznos letáků jsme si dělali ve své vlastní pomoci, to znamená, na to jsme neplatili, aby lidé viděli, to znamená, stál výtisk, třeba 3 koruny jeden arch.
Tak a ten roznos samotný se neplatil, to jsme si udělali ve své pomocí. Takže takovéto finanční možnosti, takže to je třeba 30, 40 tisíc, to může stát. Je tam hodně práce, kterou jsem tam odvedl především já, protože všechny ty myšlenky, nápady jsem jakoby nějakým způsobem nosil v hlavě ty 4 roky a průběžně upravoval. No a co se týká zdrojů, no vlastní prostředky. Tam jde o to, že nejsem sice kandiduju s podporou jednoho uskupení, ale ve své podstatě je to v rámci osobních úspor. Děkuju. Prosím Občanskou demokratickou stranu. Volební náklady nemáme ještě celý uzavřený, ale odhaduji, že se vejdeme do 7 tisíc a jsou financovány z příspěvků, který máme od ODS. Děkuju. Šance pro rodinu? Ne, kandidujeme s podporou KDU, vejdeme se, opět to nemáme spočítáno, ale vejdeme se do 10 tisíc peníze KDU. Děkuju. Čáslav pro všechny. Čáslav pro všechny je samozřejmě také sdružení, které nemá žádnou podporu politické strany. Nemáme žádnou podporu z rozpočtu města. Zveřejnili jsme již předběžné vyúčtování s tím, že jsme připraveni po ukončení volební kampaně a po skončení voleb dát kompletní vyúčtování. Zatím jsme to, co jsme zveřejnili a je na našem Facebooku i dohledatelné, že předpokládáme, že ta částka bude do 150 tisíc a je vesměs z vlastních zdrojů, to znamená ze členů našeho sdružení, z jednotlivých zástupců a příspěvků, které skládáme vlastně dlouhodobě na svůj účet a po skončení volební kampaně předložíme kompletní vyúčtování. Děkuju. Tak dámy a pánové, doufám, pevně věřím, že jsme všechna zásadní, nebo respektive ta nejzásadnější témata, která hýbou městem Čáslav pro dnešek, vyčerpali. Nicméně přece jenom ještě jedno kolečko si na závěr dáme, protože teď máte vy, kandidáti, jedinečnou možnost vyslat vzkaz svým voličům. Pojďte tedy říct si svým voličům, proč právě vás by měli volit. Začne šance pro rodinu. Tak to je krásná otázka, já si ji moc vážím, protože děkuju. Myslím, že je to služba lidem. A tady vlastně asi k tomu nic víc říct nejde, než když člověk má nějakou zodpovědnost, nějakou morálku a nějaký vize, tak se snaží prostě to uplatnit tam, kde ta možnost je a tam, kde je to povolání. A když to povolání bude, tak rádi se zapojíme. Děkuju. Prosím, naše Čáslav. Takže my samozřejmě preferujeme přání a potřeby občanů. Musíme tam také zapojit i selský rozum, nejenom to politikaření. A jestli nám občané Čáslavy dají mandát a podporu, tak určitě naše priorita bude, abychom jednali dle jejich přání, aby život zde měli šťastný, spokojený a my na oplátku budeme k ním transparentní, protože my nás volí občané, abychom byli tady pro ně. Děkuju. Ne naopak. Děkuju. Prosím Občanskou demokratickou stranu. Poslední 4 roky jsem měla možnost pracovat s lidmi, kteří jsou slušní, pracovití, inteligentní a proto bych chtěla, aby ještě měli šanci dále pracovat další 4 roky a byla bych velmi ráda, kdyby lidé, kteří půjdou k volbám, se nenechali manipulovat různými dezinformacemi, planými sliby, ale aby byli uvážliví při svém rozhodování
a aby volili do zastupitelstva lidi, kteří mají především na mysli skutečný zájem občanů a města a ne své osobní zájmy a ambice. Bude to jejich volba na další 4 roky. Děkuji. Děkuju. Proč by měli voliči volit sdružení Čáslav v sobě? Čáslav v sobě, číslo 4 kandidátky. Poprosím voliče Čáslavačky a Čáslaváky, aby dali křížek celé naší kandidátce, pokud chtějí zachránit Čáslavskou nemocnici. To je priorita číslo 1 pro úředníka, protože jsem jinej a nikdo to nemůže pochopit, že jsem jinej. Tak berte to tak, že tady jsou možnosti, jak volit. Myslím si, že jsem ukázal v rámci projektu Máme rádi Čáslav, jakým způsobem by se mohla dělat prezentace porodnice. A myslím jediné, co přijít volbám a dát hlas celé kandidáce, protože jinak tam nikdo jiný jako je úředník nebude v zastupitelstvu. Děkuju. Děkuju a prosím Čáslav pro všechny. Tak já bych chtěl také požádat občany, voliče, aby především přišli k volbám a dali svůj hlas, protože tím rozhodují o budoucnosti města, o budoucnosti své. Proč volit Čáslav pro všechny? Máme program, jak město rozvíjet, protože byl zpracován strategický plán rozvoje města do roku 2030 a my jsme se velmi podíleli na jeho vypracování a chceme tento program naplnit. Máme vytvořený zásobník projektů, pro které máme podané žádosti o dotace. A rada vznikla z voleb, může okamžitě pokračovat v těch nastolených procesech. Podařilo se na radnici sestavit tým, který je tvořen velmi schopnými lidmi, ať už se jedná o tým lidí, kteří jsou úředníci, zaměstnanci městského úřadu a jsou v kolektivu se samosprávou. A myslím si, že tento tým je jednolitý a funguje kompetentní. Proč ještě dál volit Čáslav pro všechny? Protože jsme dokázali v tomto období dokázali se dostat do situace, že město na konci roku bude absolutně bez dluhu a myslím si, že řada měst by toto mohla pouze závidět. Na účtech máme více jak 220 milionů korun, které pomohou rozvíjet ty projekty, které jsou připravené. A jsme úspěšní v tom vymáhání prostředků ze skládky a v žádném případě v tomto úsilí neskončíme. Pokud dostaneme důvěru, můžou se občané spolehnout, že se nic nebude zametat pod koberec a že budeme pokračovat v tomto úsilí. A z toho nehodláme ustoupit a doufáme, že dostaneme důvěru pro další období. Děkuji. Děkuji. No já bych k tomu přidal to, že doufám, že se přestanete všichni dohadovat na zastupitelstvu, protože to sleduju a je to mnohdy zábava. Tak dámy a pánové, jsme na konci toho dnešního předvolebního setkání. Já doufám a pevně věřím, že vy voliči i vy diváci, kteří nás sledujete prostřednictvím live streamu, tak jste si udělali obrázek o tom, jak které strany a hnutí a které subjekty, které vůbec budou kandidovat nebo kandidují v těch letošních komunálních volbách, jak chtějí řešit ta nejpalčivější témata města. Doufám, že vám tato beseda pomohla v tom, abyste si udělali jasno, koho volit v ty volební dny. Vám, kandidáti, určitě přeju, aby volby dopadly přesně podle vašich představ a přeju vám, abyste se domluvili na nějaké třeba i smysluplné koalici na Čáslavské radnici. Děkuji vám všem, kteří jste přišli sem do Dusíkova divadla, díky také všem divákům, kteří sledovali ať už přímý přenos nebo záznam. Děkuji pánům od techniky, kteří se postarali o tento přenos. No a přeju vám všem hodně štěstí v tom dalším 4letém volebním období. No a budu se těšit někdy příště, třeba u další předvolební debaty. Naschledanou.